Nepodnikal jsem, byl jsem zaměstnancem. Ale jako zaměstnanci mi chyběla možnost vlastního rozhodování se. Začal jsem tedy podnikat a pro své podnikání jsem si zvolil společnost Remax. V té době jsem evidoval, že to je jedna z největších společností na světě, a tak jsem se rozhodl své jméno s touto společností spojit. Vstupem do Remaxu jsem získal životní příležitost, která se nemusí dvakrát opakovat, a dnes jsem rád, že jsem tak učinil. Na začátku jsem měl možnost vybrat si z nabízených pozic. Mohl jsem být makléř, manažer, anebo si rovnou zakoupit kancelář. Já jsem ale zvolil cestu poznání, chtěl jsem si všechno zažít na vlastní kůži, a tak jsem tedy začal jako makléř, pokračoval jako manažer, a protože jsem využil všech nabídek a možností, dnes mám svou vlastní kancelář. Úspěšnou kancelář. Jsem pevně přesvědčen, že naše práce velice pozitivně ovlivnila realitní trh nejen v Ústeckém kraji. My jsme zrealizovali spoustu obchodů a zanecháváme za sebou jen radost. Dáváme lidem profesionální péči a ti se k nám důvěru vrací. Slovo krize? To nemám rád, nepoužívám ho. Jsem si stále jistý, že pokud svou práci odvedete na 100%, toto slovo se stane jen bezvýznamným slůvkem. Mou budoucností je má rodina. A právě díky podnikání ve společnosti Remax jsem schopen zabezpečit svou rodinu tak, jak si zaslouží. Nechceme makléře, chceme partnery. Chceme partnery, co mají touhy a cíle. Chceme partnery, kteří se nebojí nových možností a chtějí investovat do vlastní budoucnosti. To, co my nabízíme, řekněte si vy, co chcete. To je pro nás důležité. Pokud se rozhodnete spolupracovat se značkou Remax, my jsme připraveni z vás udělat profesionály. My stále věříme, že slovo profesionální není jen v řečnících schopnostech, ale v perfektní znalosti problematiky realitního trhu. Důvěry si vážíme a jsme tu pro vás.